Na orzoto do hrnce nalijeme olej. Přidáme žampiony a smažíme zhruba 5 minut za občasného míchání. Potom přidáme nakrájenou cibuli a česnek a vaříme zhruba 3 minuty. Přidáme orzo, zalijeme polovinou vývaru a dusíme 5 minut, dokud orzo nevsákne tekutinu. Potom přilijeme zbylý vývar a znovu dusíme, dokud se tekutina nevsákne. Potom vmícháme mražený hrášek, přilijeme rostlinnou smetanu, můžeme přidat i citronovou šťávu, tymián, sůl a pepř, lahutkové droždí a promícháme. Nakonec vmícháme špenát a podáváme s proteinem podle chuti. Děkuji za zhlédnutí, budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!